byl to souboj prvního s posledním, tak to bylo znát i na naší defenzivě. První poločas, dokud jsme ještě měli sílu, tak jsme stačili, no. Pak už prostě jsme začali propadat v obraně a hlavně ve středním pásmu, kde nás začal soupeř přehrávat a to je asi tak všechno. Těžko se mi toto utkání odhodí. Ne, že bychom jeli sem s tím, že zvítězíme, ale přesto všechno jsme doufali, že bychom mohli překvapit, což první půle tomu i malinko nasvědčovala, i když si myslím, že domácí měli spoustu šancí, ale přesto všechno, gólman nás podržel, ten podal vynikající výkon, druhé půli bohužel po prvním inkasovaném gólu jsme se zřítili jak domeček z karet a pak to už nemělo ani hlavu, ani patu, ale je to asi odraz postavení v tabulce, takže si myslím, že vítězství domácích zasloužené, to jestli 3-0, nebo mohlo být i více, nebo méně, to je věc druhá, ale domácí zvítězství zaslouženě, blahopřeji, my se hold musíme s tím poprat. My jsme viděli, že nás dneska nečeká nic jednoduchého, i když papírově jsme byli favoriti. První půle bych řekl, že byla taková kostrbatá, sice jsme se snažili, bylo tam spoustu šancí, ale bohužel jsme neproměnili. V kabině jsme si řekli, co musíme změnit, což si myslím, že se povedlo. Začali jsme líp kombinovat, drželi jsme víc balón na našich kopačkách a přišly i branky, myslím si, že pěkný. Co k tomu dodat? Je to šestý zápas bez inkasovaného gólu, šestý zápas výhra. Pokud takhle bude pokračovat, tak si myslím, že tahle sezóna bude krásná. No, ještě bych rád okomentoval, že mi kluci řekli, aby něco řekl týmí brance. Myslím si, že gólman stál, z mého pohledu gólman stál trošku víc na pravý tyči a projevila se taková asi zkušenost, tak jsem mu to poslal k pravý tyči. Bylo to. Tak vítězný utkání dneska se mi sice hodnotí dobře z pohledu toho, že jsme vyhráli, získali jsme 3 body a udrželi jsme vzadu nulu. To je hrozně hezký, ale jinak s předvedeným výkonem určitě spokojený nejsem, hlavně první poločas. Já se mnohem chápu a vím, že je těžký přejít z těch umělek teď na živou trávu, byli jsme na tom jednou nebo dvakrát. Ale na druhou stranu tráva zase není až tolik o pohybu a to nám nejvíc chybělo v té první půli. To, že jsme zkazili spoustu přihrávek, to se dá přičít i tomu terénu, ale bylo to bez pohybu, hlavně hráči bez míče, kteří se mají nabízet, tak to tam nám nejvíc chybělo a proto jsme si se vytvořili příležitosti i gólový, asi 2 nebo 3, ale to je prostě málo. Měli jsme soupeře určitě víc přitlačit a těch šancí mělo být víc a tím pádem si myslím, že bychom z toho i potom nějakou branku dali a ten zápas vlastně rozhodli dřív. Poločas jsem hlavně tohleto hráčům zdůrazňoval, že musí přijít pohyb bez míče, protože my jsme se nabízeli všichni střední záložníci až někde u vápna a pak vyvážení míče a ne někomu přihrát. Bylo to špatně poskládané, takže tam jsme se potom k tomu řekli pár slov a v druhou půli už to bylo podstatně lepší a hlavně to, co pořád nabádáme hráče, aby prostě stříleli a šli do zakončení a dobíhali, tak to jsme dneska potvrdilo se to, že bez střílení samozřejmě goly nepadají a dali jsme i hezký branky po střelách z vápna a to se samozřejmě musí i divákům líbit. Potom zastavu 1 nebo 2-0, ten zápas bych řekl, že byl rozhodnutý, že soupeř neměl sílu na nějaký zvrat, tak jsme ještě chviličku hráli, ale pak jsme přestali hrát a jakoby rozhodnutý zápas. Proč nedat branek víc, proč nehrát až do konce, to jsou zase věci, o které se jako přece nebudeme s hráči bavit, protože když ty branky můžou přijít a hraje se na pěkném hřišti za hezkého počasí a soupeř už je třeba už tolik odevzdaný, tak proč prostě nepřidat další branky a to mě trošku vadí, ale to si hráči rozebereme a jak jsem řekl na začátku, jsme dneska spokojeni, jsme to zvládli a jsme vyhráli zase a udrželi jsme nulu vzadu.